Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme opět na T57 Hevinu. Tyhle ty dvě bitvy budou takový trošku mím, nebude to nic úplně, nebo neberte nějak ultra vážně, nečekejte žádný úplně hyper turbo super výsledky. jenom obě budou něčím takovým docela dost autentický a myslím si, že by vás mohli být. Takže určitě koukejte dál. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Pětsovým hevěná tank, který před několika pečema dostal PBR, remodel, tomu v podstatě brutální Buffalo Armor, věž cinká víc, vana je velmi těžce probitelná, a což v kombinaci s tím, jak skvělý zásobník to je, je to 120mm, 400 alfa, 3 rány v zásobníku, 2,5 vteřiny interklip, uh, úplně skvělý gun handling, nebo skvěle, jo, má, má skvělý gun handling, uh, výborná přesnost, dobrý aim time, uh, s kalibrovkama výborná pene, 8 stupňů gun deprese, bohužel jenom 10, a to, to si zapamatujte, to v tomto videu uvidíte, že bývá problém, a je to úplně skvělý damage dealer, uh, pravděpodobně jeden z, pardon, pravděpodobně jeden z nejlepších zásobníků na desítkách na udělování damage, si myslím já. Mám tady, jak jsem slíbil, dvě mýmyž bitvy, mám tady jeden fňaust a jeden průplav. Podíváme se nejdřív na ten fňaust. Desítkový, respektive devítkový matchmaking, tři desítky, čtyři devítky, to znamená docela hezký poměr, je tady spoustu jako devíteček, Tenhle ten stroj je proti devítkám strašně silný. Některé desítky jsou prostě proti devítkám slabší a některý silnější. Zrovna ta 500 hvina, nevím, když nalítnete na Conquerora, dáte mu full clip, tak mu zbyde v podstatě 800 HPček, nebo 900. Uh, strašně no to zabolí. Pokud potkáte devítkového bata, tak s trošku štěstí ho dáte na clip. což se mi jako hodně dlouho nepovedlo. Párkrát se mi to povedlo s padevéčkem, který má stejnou alfu na hečkách, uh, ale Mm, prostě 5 sum v devítkách, tam jste strašně kladivo, tam jako my jste měli odcházet uh, i na normálním matchmakingu minimálně třeba se třema tisícema uh, damage e bez větších problémů, což jsou v podstatě dva zásobníky a dvě rány k tomu. Takže tady že jde dvojka, bohužel to neměl úplně dobrý a já to tady teďka taky nebudu mít dobrý a tohle je přesně těch 10 stupňů gun elevace, která strašně chybí a dostal jsem tady úplně zbytečně snad tři rány. Uh, a já jsem nestihl žádnou vrátit, jenom díky tomu, že jsem neměl uh, gun elevaci. Takže tady jsem hnedka přišel o hrozně moc HPček a ona takhle hnedka ze začátku, ta bitva nevypadá uh, vůbec, vůbec uh, nějak dobře. Mimochodem, uh, tady to vánoční kamo na PBR tankách, ono se leskne a pulzuje. A zrovna na tý 500 hvině si myslím, že to vypadá fakt epicky. Napište mi dolů do komentářů, jestli se vám tady to kamo líbí na PBR tancích. fakt to vypadá moc hezky. Uh, já jsem si teda tekl tady růžek, což je velmi jako tak dobrá pozice pro mě a budu se pokoušet dát klip do toho KPF. On mi bohužel uh, trefil heat, on mi trefil heat, dal mi za 500, uh, což mě teďka nechává na ani na 600 HPčkách. A já si teďka už nemůžu jako moc dovol, dovolovat, nemůžu se nechat trefit, v podstatě od ničeho. Objevil se tady na zádech Joch, který nevím, jaký má dělo a měl dvou ranku, takže si musím dát pozor. Vím, že teďka nabíjí nějakých 26 sekund, takže mu můžu dát naprosto bestarostně klip. A úplně ideální by bylo, kdyby ho někdo dorazil, což se přesně stalo a Baťák jako doklepl. Takže já mám tady 2800 damage, což zatím není jako rozhodně nic uh, jako úžasného. A tady jsem se dostal do crossfireu a tady jsem mrtvý. <laughs> Nejsem? Proč to bouncoval na bok? A stihl jsem dropnout dolů. Con Conqueror nul, takže já ho teďka stihnu zabít. Uh. Tady bylo samozřejmě jako štěstí, velký štěstí, nutno podotknout. A... Takže já pořád žiju a ještě bych si rád něco tady jako do něčeho ukousl. Takže ukousnu do KPF -ka. a vidíte, že mi tady zase chybí elevace. Použil jsem ho nestihl, ale protože to mi tady píkne. Protože to mi tady teďka píkne a mě se ho povede trefit. Uh, KPF umře a já na streamu říkám, dobrý, bitva. Bit, bitva win. A vůbec jsem si nevšiml, že tady ještě jezdí ten baťák. Takže já už tady si povídám s chatem, raduju se, že no, spíš říkám, to byla nic moc bitva. A najednou tady umřel tank a já říkám, tu baťák. A shodnou náhod, budu mít akorát nabito a on mi tam vyjel takhle, takže zápal hečkem a <laughs> dopnu si ho. Takže tady byla takový docela mým konec, kdy uh... Tam už šel v podstatě AFK a náhodou jsem postřehl, že ještě bitva a ten zbývající tank jsem si za full uh, vypráskal. Bitva nic moc, výsledkově trošku nadprůměrná bitva na tomhle tomu čtě. Ale spíš mi přišla vtipná, uh, ty bouncy tam byly zajímavý. Uh, ten remodel tomu tanku fakt přidal jako hodně armoru a bylo tam, byl tam ten mým konec. Takže, takže uh, to byla první zbytek který jsem vám chtěl ukázat a druhá bude na průplavu. A tahle ta bitva, nebo takhle synonymum k této bitvě bude prostě mit. Mit. A vy, co koukáte na streamy, tak pravdě, pravděpodobně víte. Nevím, proč mám na 5 7 Jo, nic. Mě teďka zarazilo, proč tam mám legendárku, ale já mám tam to kamo, jenom na zemním slotu. Nic. A vy, co chodíte na streamy a nebo koukáte na moje videa už dlouho, tak pravděpodobně víte, že už vyšlo moc videí a na hrozně moc streamech, jsem měl strašně dobrý bitvy, co se týče spotting damage, je právě na téhle mapě. A já vám dám právě tutoriál, jak mít dobrou bitvu na spotting, na průplavu. Takže najedete si sem do téhle pozice, nebo sem do téhle pozice, nebo z druhé strany sem do téhle pozice. Pokud tady nic nebude, tak to pušnete dál, abyste byli pořád vepředu a vy jste spotovali ty tanky. Takže já tady teďka čekám, jestli se tady něco neobjeví, docela jsem tady čekal tu estovku, která se tamhle objevila, takže... Dávám mám ránu, 1, 452 hezký high roll, 442 hezký high roll a tady samozřejmě třetí rána musí dát za nula, protože RNG bere a RNG dává. Každopádně veškerý damage, který teďka půjde do té stovky je můj spotting. znamená, už tam je 500 damage, já teďka píkuju, abych ho pořád držel spotlay. Už mám 18 damage, 1858 damage na první tank. Výborně, super. Já mám nabito, můžu teďka pušnout dál. A jelikož enemy tanky teďka se despotly a já teknu opět tady tu agresivní pozici, tady tu, tak za předpokladu, že enemy TDčka budou někde v těchto těch pozicích a enemy tanky se spotnou někde v těchto těch pozicích, tak to bude taky můj asis, protože to nemá kdo jiný spotnout, ale budou na strašném opnu. protože nebudou čekat, že se jim tady vynoří prostě pět somhevina, která tady bude agresivně spotit. Tady přiš, přišlo štěstíčko, a uh, ta destára mě bouncela a opět tadyhle já jsem jí dal nějaký treky a nějaký uh, damage do ní byl udělen po tom, co jsem ho spotl, takže tady opět nějaký assist navíc, už má 2200 asist. No a teď přesně to, o čem jsem mluvil, tady se spotne bambilion tanků, ale je to můj spotting. Uh, takže já jsem si tady chtěl teďka ulevit hečkový klip do toho TVPčka, bohužel první rána vykřičník fail hečko, to je obrovská škoda, mohl to být 644 damage, a naštěstí tady to hečko se docela povedlo, 558 je hodně hezký roll a nabím. Teďka jsem opět na agresivno dropl jsem dolů, abych na proxy spotil to VKK a tu E4. Už teďka mám nějak 3000 něco asist. 3500. Bohužel za chviličku, nebo možná touhletou dobou už to káčko není můj, není můj asist. Každopádně kdyby jo, tak by to bylo jako ultra spicy. Ta E4 byl ještě můj asi 3800. A já si teďka jenom snažím najít tady úhel nějak na to, na to VKK, takže tady jedna rána. A bohužel tady je docela hodně strmej ten svak, takže mě bude trvat, než se dostanu nahoru. A mám dvě rány v zásobníku. Tady, tady, jsem si úplně říkal, nabít, nenabít, ale řekl jsem si, že nenabít. Stára rezignovala, to jsem si do něj ulevel kill. A poslední rána do toho VKK. 18 sekund nabijím a teďka v podstatě do té smičku už nestíhám si jako dojet si pro ten damage. Takže si dojedu pro ten damage tady na té pravý straně pro to káčko, pro toho baťáka. Koušel jsem rám, 273 jsem si vzal ramem. Já jsem nemohl, všimli jste si možná, že jsem na vteřinu přebyl na H, ale já jsem si všiml, že si nemůžu nechat hečka, protože kdybych si nechal jenom hečka, tak, nebo kdybych si nabil hečkový klip, tak se mi nabije jenom jeden náboj. Takže já nemůžu si nechat první ránu do toho baťáka, dopnout do hečka, musím asi nabít klip buď APček nebo Hýtu, aby se mi nabil celý. To znamená, že jsem se rozhodl, OK, uh, nabiju si teda teďka, nabiju si tady teďka APčka a ten bat umřel, takže poslední rána hitem uh, do vany toho káčka a teda pojišťovací kill. 5388 damage, uh, tu bytu vám neukazuju asi kvůli damage, to je, je, vám asi jasný. Ovšem bylo to MK, byla to hlídka a bylo to 16 basic exp díky uh, 3400 asistům. A jelikož tahle ta bitva se povedla bitvu nebo dvě před tou první, kterou jste viděli, tak mě napadlo to takhle spojit a ukázat vám uh, takhle dvě takové uh, aspoň něčím trošku zajímavé bitvy s Petrem Heavenou. Um, tak jenom tak jako před novoroční uh, random videjko. Takže tak, pět si určitě vyskoumejte, linie na ní je fajn, linie na ní jsou dvě, můžete si vybrat, uh, jestli přes lighty nebo přes metka, Mm, a potom, potom rebalancuje to úplně skvělý tank a rozdíl na streamech se můžete v roce 2022 těšit na spoustu 5-7 kont. Takže tak, moc krát vám děkuji, že jste koukali, pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát za palec hore, pokud tu jste nový nebo ještě neodebíráte, tak určitě učiníte se zvonečkem, ať vám neuniknou další videa streamy. Určitě čekněte ještě popis, jsou tam všechny odkazy, je tam odkaz na můj e-shop, tajir.cz, takže neváhejte zčeknout a to je asi všechno. Mějte se moc pěkně a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.